Ahoj, teď bych vám opět chtěl představit jinou bundu. Je to lehká vitrovka od Helicontexu, jmenuje se Windrunner. Odolává vodě i bez nějaký úpravy, bez membrány. Je opravdu hodně malinká, hodně skladná, hodně lehká a myslím si, že nějaký občasný výlety někam budu mít v kapse, tak je úplně superová. Nelze od toho očekávat to, že by vydržela všechen déšť. Měl jsem jí tady tu bundu na Sri Lance a když nám tam pršelo, což bylo jako fakt velký ceďák, tak bunda sice odolala, ale třeba ramena, jak mi to přímo kapalo na ramena a nemohlo to stejkat, tak ramena se měl mokrý. Takže velký déšť to nevydrží, ale samozřejmě nějakou lehkou přepršku na tuto je úplně super. Líbí se mi fakt, že je hodně malinká, hodně skladná a lehká, takže přesně se vejde prostě někam do kapsy. To si potom ještě ukážeme. Další dobrá věc, má tady přesně takovouhle gumu, jemná malinká guma, takže na stahování úplně prostě super. Nemusím řešit furt nějaký suchý zipy a to. Neškrtí to, je to paráda. Co se týká kapes, tak jsou tady dvě takovýhle na prsou, jestli najdu zipy. Tak, jedna kapsa je, druhá taky. Jo, a zase, je to prostě kapsa až v podstatě dolů, je průchozí. Takže ideální na nějaký lehký věci, nic moc těžkého asi bych tam nedával. Ale je to dobrý zase, že ty ruce si tam můžu spojit nějakým způsobem a třeba si je zahřát. Což je dobrý. Jak je to takováhle lehká bunda, tak bych ale ocenil, kdyby ty kapsy byly ještě udělané nějakým způsobem, že bych si šáhnul vlastně úplně pod ní a dostal bych se na tu vrstu, kterou pod ní mám, třeba nějaká sovčílka nebo nějaká mikina. Tam už zase můžu mít kapsy, kde můžu mít telefon nebo takovýhle věci. Tady jsem omezený tím, že v podstatě to má jednu jakoby velkou kapsu a nemůžu tam nic moc nosit. Takže ideálně fakt, kdyby to mělo nějaký ty průchozí, nebo respektive úplně ty kapsy, nebo spíš otvory, kterýma bych si tam mohl šáhnout. Nějaké bunda, super, jsem s ní spokojený. Když si vezmu kapucu, tak kapucou taky problém není, akorát je přesně tady vidět takový ten výběžek, ten kšiltík, který je jemnej a přesně mi tady plandá, to je takový to, co nemám rád. Kdybych to měl, schválně to zkusím bez tady té kapuci, jak to bude držet, abyste to viděli. Jo, tady to přesně jakoby rád nemám, já mám rád, když mi prostě ta bunda fakt drží ten tvar nebo ta kapuca a prostě nějakým způsobem nepadá, jo. Ale zase je to daný tím materiálem, takže v podstatě fakt je to taková nouzovka, prostě, kterou by mohli využívat například nějaký kolaři, jo, cyklisti prostě budou jim mít zbalenou nějaký malinký přihrádce a bude jim to stačit. Je to anorak, takže nemá zip a musí se sundávat normálně přes hlavu. Což někomu může přijít nepraktický. Já už jsem si na to trošku zvyknul, že ty bundy poměrně používám a ty anoraky prostě mají určitý výhody i nevýhody. Takže už jsem si na to trošku zvyknul. Tak, co se týká té velikosti, tak můžu z toho v podstatě udělat tady to. To je to úžasně lehký a prostě skladný. A to jsem to jenom zmačkal, nějakým způsobem jsem to nesrovnával. Jo, takže materiál, když se na to kouknu, jo, tak je fakt jenom šustáček tenkej. Je přes něj i vidět téměř. Ale říkám jako na nějaký výlety, kdy mě přepadne deštík, tak
tak je ta bunda skvělá. Fakt ta skladnost a lehkost je prostě super. Ale říkám, nečekejte od toho, že by to byla 100% ochrana proti dešti. Spíš taková prostě větrovka. Takže to bylo malé představení tady té bundy od Helikontexu Windrunner. Prostřed tropů.